Thank you.
encantado de compartirte. Vamos a darle el proyecto a Jitku, ký v dobu filmu, ktorý dneska, nebo dneska, ktorý slaví 45. výročí spoločného žití. Tam? Mne neposiete, Rubičku, vedľa jí posiete. Jo? Takže 45, no, no to asi 50. malinko, ne, když se na vás koukám. Není to 25 let? Ne. Pojďte ještě si do dalších let a hrajeme oblíbenou polské písně. Thank you.
to bylo pro mě, že to bylo ještě jednou vám se jednou výročí a u vás ostatní posadíme. Děkujeme.